Dobrý večer, vážení přátelé. Máme tady zase pondělí. Je to hrozné, jak ten čas utíká. A je zajímavé, že čím je člověk starší, tím mu utíká ten čas rychleji a rychleji. Já jsem tomu nikdy nevěřil, když mi to moje babička říkávala, že utíká starým lidem čas mnohem rychleji než těm mladým. A dnes, když jsem ve věku, kterého se moje babička bohužel ani nedožila, taky musím dávat tam nahoru za pravdu. Utíká to hrozně rychle. Tak teď k tomu, co bych vám chtěl říct. Minulý týden ve čtvrtek jsem měl tady jako hosta Jiřího Kobzu, poslance ze SPD, o němž já osobně tvrdím, že to je po Tomiovi Okamurovi druhý nejznámější a nejvýznamnější politik SPD. A tehdy jsem měl s ním domluvený pořad na téma, co nám listopad 89 vzal a co nám dal. Bohužel jsme se k tomuto tématu vůbec nedostali, protože Jiří Kobza byl plný toho nedávného sjezdu pražské organizace, která ho nominovala na kandidáta do Evropského parlamentu. Já vím o tom, že Jiří Kobza by tam hrozně moc rád byl. On chtěl už kandidovat v minulých volbách do Evropského parlamentu, ale tehdy mu to nebylo doporučeno z jednoho prostého důvodu, protože Tomio Okamura říká, že ho potřebuje jako experta na zahraniční politiku právě ve sněmovně, což vyústilo v jeho členství v Radě Evropy, kde jsou nominovaní ti poslanci. Samozřejmě po neúspěšných volbách v roce 2021, a teď nemyslím, že by byly neúspěšné pro SPD, i když přišla o dva poslance, myslím jako počtem, tak místo 22 jich měla jenom 20, nebo má, tak tato pětidemolice samozřejmě neschválila jako delegáta do Českého parlamentu, no a tak by se rád dostal do parlamentu evropského přes klasické evropské volby. Já osobně si myslím, že teď v době, kdy je mimo hru Jaroslav Bašta, k tomu se ještě vrátím, tak to je jediný poslanec ve sněmovně za SPD, který má naprostý rozhled a největší rozhled po evropské politice, po globální politice z celého SPD. A i já osobně se domnívám, že by byl mnohem platnější pro český lid, pro nás, pro voliče, pro český národ ve sněmovně než v Evropském parlamentu. Konec konců Ivan David, kterého já považuji za nejlepšího europoslance v historii našeho členství v Evropské unii, tedy od roku 2004, tak sám říká, že pokud člověk není, nebo jako vyslanec té své strany, v evropské frakci, která má rozhodující vliv, tak nemůže nic. Může tam sice sypat písek do soukolí svými námitkami a svou prací, může nás informovat o všech svinstvech, které se v Evropské unii, v Evropském parlamentu a v Evropské komisi dějí, ale to je tak všechno. A právě proto jsem naprosto nesouhlasil s názorem Jiřího Kobzy a chtěl bych to teď vysvětlit podrobněji, protože s Jirkou, jak jste sledovali, tak člověk nemá moc, pokud bych ho nechtěl brutálně mu vzít slovo, tak moc vyjádření nemáte čas, protože on si vystačí sám. Takže on tvrdil, že by tam bylo potřeba založit nějakou novou frakci konzervativních politiků. Já se domnívám, že to je chyba. Nevím, protože on má styky, jak sám přiznal, s těmi bývalými členy nebo s těmi členy té Evropské rady, kde on 4 roky působil, tak nevím, jestli jsou takové myšlenky tam v běhu, anebo jestli to je myšlenka, se kterou by přišel Jiří Kobza, protože on se řadí ke konzervativním politikům. Ale já se domnívám, že by to byl omyl. Vysvětloval jsem to zkráceně na příkladu našich parlamentních voleb v roce 2021. Tam se jako obvykle, a není to jenom u nás, je to
bohužel v hodně, hodně státech evropských zemí, ale nejenom evropských, ale i světových, že se opozice nedokáže domluvit a rozstříští se tak, že rozmělní hlasování, ty hlasy těch voličů, kteří nechtějí to, co se chce dostat k vládě, ty hlasy potom připadnou podle většiny legislativních norem na těch, k těm většinovým stranám. Takže de facto ti lidé, kteří volili v roce 2021 malé strany v naději, že by se jim mohlo podařit proniknout do sněmovny české a něco změnit, tak fakticky paradoxně pomáhali získat hlasy těm stranám pětikolky, které dostali hodně, hodně procent těch hlasů. A to je ta chyba českého voliče, to je ta chyba české opozice, že nedokáže potlačit své ambice, například tak, jako to udělali Svobodní, když já jsem se dosvěděl, že Petr Mach by měl vstoupit do, jestli už vstoupil, nevím, dovíme se to zítra, já se budu ptát Tomia Okamury, který tady zítra o 20 hodin bude u mě ve studiu, takže by měl vstoupit Petr Mach, bývalý předseda Svobodných, do SPD. Já si Petra Macha vážím za jednu ojedinělou věc. On, když byl evropským poslancem, tak zároveň předsedou strany Svobodných a šli do parlamentních voleb, tak udělal to, co udělal před ním v historii české politiky od roku 90, jenom jeden politik, a to byl Tomio Okamura. On před volbami do sněmovny se vzdal svého mandátu evropského poslance. Tehdy Tomio Okamura byl, když začínal s Úsvitem, tak byl jako sám voják v poli zvolen za Zlínský kraj do Senátu. A Tomio Okamura jakmile ohlásil vznik Úsvitu a jeho snahu dostat se do sněmovny, tak se toho mandátu vzdal taky. To neznamená, že se vzdali jenom toho mandátu, ale oni se vzdali, jak Petr Mach, tak Tomio Okamura se vzdali i přínosů finančního, které jsou spojeny s tou funkcí. Přičemž tam ten odměna europoslance je více než dvojnásobná jak odměna senátora. Takže Petr Macha si také vážím za tohleto a jsem moc zvědavý, ono se to sice tají, já se to taky nedovím, ani abych se vám přiznal, se na to neptám, protože je jasné, že to každá strana musí tajit, aby se na ní nevrhly ty supy z mainstreamu, tak jsem zvědav, jak ta kandidátka SPD bude vypadat. A teďka proč jsem nesouhlasil s Jiřím Kobzou kvůli té vzniku eventuální konzervativní frakce. Podle evropské legislativy, Evropský parlament, je to známo, já to radši zopakuju, Evropský parlament není na rozdíl od státních parlamentů zákonodárným orgánem. On nenávrhuje, nemůže navrhovat a nesmí navrhovat evropské zákony. On nesmí navrhovat ani novely těchto zákonů, ani změny či vylepšení, anebo řekl bych takové upravení. Zkrátka, Evropský parlament, a je tam na 700 poslanců, tak ten má jednu jedinou pravomoc. A to buď odsouhlasit, nebo neodsouhlasit návrh Evropské komise, tedy 27 lidí nominovaných z každé členské země Evropské unie, nikým nevolených, prosím, a v podstatě těchto 27 lidí ovládá asi 420 milionů lidí v Evropské unii. Protože Evropa jako celek jak má asi 600 milionů lidí. A těchto 27 lidí v podstatě hýbá celou Evropou. A tak mě ještě v té legislativně Evropské je tam jediná možnost, a to,
že tam existují kluby, u nás se tomu říká poslanecké kluby, v Evropském parlamentu se to jmenuje frakce. Každá ta frakce musí mít určitý počet poslanců z určitých stran a pokud ty strany nemají tolik poslanců, aby mohla vzniknout frakce, tak ti poslanci jsou tam jako kůl v plotě. A asi třetí, čtvrtá nejsilnější frakce je tam právě frakce ID, tedy Identita a demokracie, ve které je také SPD. A tam teď bude usilovat v evropských volbách tato frakce o to, a to je to podstatné, prosím pěkně, aby získala co největší počet europoslanců ze stran z celé Evropy, které jsou členy právě této frakce ID. Protože oni teď, když jsou snad třetí nejsilnější frakcí v Evropském parlamentu, tak nemají takový počet poslanců, aby dosáhli na tu blokační, oni tomu říkají blokační většina. To znamená, aby dosáhli na počet poslanců, kterými by mohli jednotlivé zákony odmítnout. Protože podle té legislativy ty zákony, které jsou parlamentem evropským odmítnuty, se tam už nemůžou dávat. Všeobecná praxe je, že se to napíše nějakým jiným složitějším způsobem, aby se to protlačilo. Jestli si pamatujete, na Evropskou ústavu, která neprošla ve dvou státech, myslím, že v Irsku a v Nizozemsku, takže se to udělá, a takže nesměla být podle těch norem nebo legislativy Evropské unie, nemohla být už nikdy přijata. No tak se to udělalo tak, že se to napsalo znova, jinými slovy, mnohokrát složitější, delší, tak aby to co nejméně lidí pochopilo a vydrželo. A nazvali to Lisabonská smlouva, která fakticky kopírovala ty teze Evropské ústavy. No a co udělala ještě Evropská komise? Navrhla zrušení práva referend, tedy plebiscitu na přijetí této Lisabonské smlouvy, tak jako tomu bylo demokraticky u Evropské ústavy. Takže se nemuselo o tom vůbec v referendech hlasovat. Stačí, když to odsouhlasili jednotlivé parlamenty různých států a Evropský parlament. No a Evropský parlament to odsouhlasil. Samozřejmě, protože ty tam jsou právě proto, aby ničili Evropu. A tady jde o to. V současné době se nejenom v České republice, na Slovensku, ale po celé i západní Evropě rozvíjí put sebezáchovy o zachování evropské integrity a zabránění vzniku evropského muslimského chalífátu. Protože podívejme se, co se děje na západ od našich hranic, tam už opravdu muslimové vládnou. Sice nevládnou legislativně, ale vládnou na ulicích, vládnou gengy, vládnou ozbrojenou mocí. Například minulý týden jsem se dočetl, že bylo fotbalové utkání v Německu, a teďka nevím, jestli v Berlíně nebo někde jinde, to nevím, ale by to jedno. Zkrátka hrálo se fotbalové utkání Německo-Turecko a většina návštěvníků toho stadionu byla Turci, kteří při německé hymně pískali a kteří tam udělali takový kotel, že v podstatě ti Turci hráli na domácím hřišti a taky vyhráli 2-1, což byl pro Němce veliký šok. A už se objevily první politické náznaky toho, že Němci se začali obávat o vlastní existenci jako evropského demokratického nemuslimského státu na křesťansko-židovských základech. Takže se začne teprve teď, když už tam mají zhruba 12 až 14% muslimských obyvatel, a je jedno, jestli legálními, protože tam jsou Turci už ve třetí generaci, kteří jsou sice muslimové, ale mají německé občanství, tak to, protože to budou chtít řešit a že chtějí všechny ilegální migranty
převážet, nikoliv nechávat na svém území, ale vozit je někam do Albánie, která potřebuje lidi a je to muslimský stát. Takže všude v Německu, teda v Německu posiluje strana, která je členem ID, frakce v Evropském parlamentu, a v současné době je to druhá nejsilnější strana v celém Německu a ve několika z německých státech, protože to je spolková, nebo spolkových státech, protože to je spolková republika, jsou dokonce nejsilnější. Tak je předpoklad, že tito vlastenci, kteří chtějí zachovat Německo Němcům a nepředat ho na stříbrném podnosu muslimům, tak neustále posiluje. Pořád posiluje v preferenci. Je tedy předpoklad, že bude mít hodně poslanců v Evropském parlamentu. Tam se totiž dostávají poslanci podle počtu obyvatel. A protože Němců je přes 80 milionů, tak tam mají nejvíc poslanců Europarlamentu ze všech států Evropské unie. Měli tam stejně poslanců jako Velká Británie, která odešla. I Francie má míň, i Itálie má míň jako další největší státy Evropy. A nejedná se jenom o Německo, jedná se o Francii, kde posiluje Marine Le Pen, který jejíž europoslanci jsou také vlastenecky zaměření a proti Evropské unii, která se snaží udělat tady Eurosajus, to znamená nějaký Spojené státy evropský, s politběrem, bývalým moskevským politběrem, tentokrát z Bruselu, nikým nevoleným, takže tam posilují Holanďané, mají tam dvě vlastenecké strany, posiluje samotná Belgie s vlasteneckými stranami, protože tam mají problémy s těmi migranty. A je tady naděje, že frakce ID posílí natolik, že dosáhne oné blokační většiny. To znamená, že pokud by Evropská komise předložila ke schválení nějaký zákon, který by šel proti lidem v Evropské unii, tak jako to dělá, tak tato frakce by to dokázala zablokovat. A do toho přišel Jirka, že by se mělo založit další frakce. Je to přesně to, když se tady zakládají nové a nové politické strany, které sice tvrdí, že nemíří na volební nebo voličský elektorát SPD, ale fakticky jim ho ubírají. Fakticky jim ho ubírají. A protože ti voliči, ano, ti jsou rozhodnutí ano volit a budou ho volit, vidíme to na stále stejných preferencích. Voliči té pětikolky totéž. Takže tady se jedná pouze o voliče SPD a potom neparlamentních stran, které by mohly získat tedy bývalé sociální demokracie, to byla česká sociální demokracie, dneska je to socdem, nevím proč, a komunistů. Pokud by ta frakce opravdu vznikla, tak by sebrala poslance, kteří by jinak pravděpodobně byli členy frakce ID a snížila by se tak možnost té blokační většiny. Proto jsem říkal, že je to jenom tříštění vlasteneckých sil na menší elektoráty, to znamená menší rozhodovací možnost. Uvidíme, jak to všechno dopadne, ale každopádně je nutné, a já to vidím jako životně nutné, aby se tím následně proč, aby vlastenecká scéna, ta pronárodní scéna, tak aby co nejvíce posílila právě kvůli tomu, aby mohla blokovat ty nesmysly. Ono to je v té Evropě ještě složitější o tom, že ne všechno se musí řešit evropskými zákony, to znamená schvalováním parlamentem, ale že se tam taky dělají výnosy Evropské komise, které jdou mimo. A ten neovlivní vůbec nic. To je v podstatě diktát, to je nařízení, je to fašismus. Protože za fašismu, jak Mussolini, tak Hitler dělali totéž, že vydávali nařízení, které se neschvalovali sněmovnou, tedy parlamentem. To též dělá Evropská unie. Nicméně některé ty zákony tam musí předat. A ty zákony jsou vesměs
protilidové, protievropské. A pokud by se to roztříštilo na další frakci, tak ty dvě frakce se podle ty legislativy nemohou spojit. Já se na to budu ptát 1. prosince od 19. hodin, je to pátek. Tady budu mít ve studiu Ivana Davida, evropského poslance, a já ho považuji za nejlepšího poslance u nás, který dává největší díl informací a ne subjektivních, ale objektivních informací, tak se ho budu na tu legislativu přesně ptát ještě jednou. Takže to byl ten důvod toho, že já jsem nesouhlasil s Jirkou, je to kamarád, ale máme stejné názory, protože já jsem taky konzervativní, hodně konzervativní, ale tady si myslím, že to rozdělení nebo ten eventuální snaha o vznik nové frakce je nesmysl. Tak o tom jsme se tady bavili minulý týden a nedostali jsme se k tomu termínu nebo původně ohlášenému tématu našeho pořadu, to je, co nám listopad 89 vzal a dal. Já jsem 17. listopad neslavil. Spíš bych držel tryznu. Držel bych spíš tryznu, taky jsem ji nedržel, teda tu tryznu, protože jsem 17. listopad přešel. Já si totiž nerad připomínám totální osobní prohru. Znám málo lidí, kteří by si bahnili v tom, když by si vzpomínali na to, co se jim nepodařilo a když nalítli a zmýlili se a spletli se a udělali špatnou věc. Já jsem se domníval po dlouholetém boji proti minulému režimu, který mě připravil velmi brzo o mého otce, který chtěl pověsit na Lucernu moji babičku jenom proto, že měla krám a byla v 50. letech buržoust, tak jsem proti němu bojoval. Proto jsem přivítal jako mladý kluk 68. rok, to pražské jaro. Byl jsem mladý kluk, ale byl už jsem dost starý a plnoletý a byl jsem dost starý na to, abych chápal, a taky jsem měl školu od svého otce, politickou školu od svého otce, protože jsme se o tom hodně bavili, tak jsem to velmi přivítal. Ukončil to 21. srpen 68 a já jsem od té doby nenáviděl Sovětský svaz. Stejně tak, jak jsem nenáviděl jinou předešlou okupační moc, a to je nacistické Německo. A pak po 90. roce, nebo přišel listopad 89, a já jsem najednou se nechal oblbnout s nadějí na konečně normální život v normálně fungujícím právním státu, kde mě nebudou buzerovat naprosto zbytečně policajti, kde mě nebudou naprosto zbytečně stíhat policajti a soudy za názor, jako tomu bylo v minulém režimu, kde člověk konečně dosáhne takové kulturní a životní úrovně, jako jsme si zasloužili, jakou bychom si zasloužili. Ukázalo se, že jsem se zmýlil. Později se ukázalo, že jsem byl oblbnut už v 68. roce, protože teprve po 90. roce jsem se dostal k materiálům, které jsem předtím neznal a které v podstatě připravovali pro Československo tehdejší něco podobného, co se stalo po listopadu 89. A já jsem si uvědomil, že ta má nenávist vůči Sovětskému svazu a vůči tomu vpádu těch pěti armád Varšavské smlouvy k nám, takže nám v podstatě sice zamezil svobodné cestování a svobodný přístup ke všem informacím, ale zároveň nám zabezpečil 20 let v podstatě klidného života. A to říkám i uvědomí toho, že jsem byl v 77. vyhozen z práce. 2 měsíce jsem nemohl sehnat práci. Já jsem se chtěl dokonce, hlásil jsem se k popelářům a tam by mě bývali vzali a když se dověděli, že jsem byl vyhozený z novin, tak se báli. Nevzali mě ani,
ani do té plavby Labsko-Oderské, když jsem chtěl vozit na těch lodích písek z těžby z Probošťáku, nevzali mě tam taky. No nakonec jsem měl štěstí po 2 měsících zásluhou mé maminky, že mě vzali jako řidiče do nově otevřeného tehdy skladu toho těch domácích potřeb, toho velkého obchodu. A tam jsem jezdil tím nákladňákem 13 let do 90. roku. Já znám některé známé, nebo jsou to známí, kteří, když byli vyhozeni v tom 77. roku, byli vyhozeni z práce, takže si na to hrozně naříkali a že byli vytrženi ze svého intelektuálského prostředí a já nevím, co ještě. Já to tak necítil. Já jsem tu práci dělal rád. Já jsem se totiž dostal do úplně jiného prostředí a zjistil jsem, že mnoho těch intelektuálských pravd ve skutečnosti nefunguje. Že ve skutečnosti ten život je úplně nějaký jiný. Představte si, když jsem přišel někam, kamkoliv, s novinářským průkazem a řekl jsem, já jsem jdu udělat reportáž, tak se ke mně chovali úplně jinak ti lidé, i potentáti takový nějaký, než když jsem tam přišel jako jakýsi řidič a řekl jsem, prosím vás, mohl bych tak se mnou nikdo nebavil. Poznal jsem život z druhé strany a jsem za to rád. Přišel listopadové události a já jsem si říkal, konečně budeme žít svobodně. Konečně mi snad dají pas, abych se taky mohl podívat někam k moři. Já jsem předtím pas nesměl mít. První leta do roku 92, to byly euforická léta, o kterých tvrdím, že byly nejsvobodnějšími lety v historii Československa a České republiky pozdější, od roku 1918. Uvedu příklad. U nás ve Staré Boleslavi byly troje kasárna. Jedny pro základňáky, ohromné, tam já nevím, kolik tam bylo, jsou ohromné, teďka patří Američanům, protože jim je věnovali zadarmo Američanům. Potom byly druhé na kraji lesa, kde byli ti, co pozorují oblohu a byli tam ve velení vojenské policie Československé armády tehdy. A pak tam byly vybudovaná kasárna v lese pod odpalovací rampy tam byly a byly tam přísně střeženy. Byl tam 3metrový, nejdřív tam byl plot, takový 3metrový drátěný plot z toho pletiva, pak tam bylo 5 metrů prostor a zatím byla 3metrová betonová zeď z panelů skládaných na sebe mezi takové zabetonované betonové tyče, sloupy. Tam nikdo nesměl. A najednou po 90. roce ke mně přišel jeden voják, byl to nějaký major, byl to kamarád, se kterým jsem se úplně náhodou seznámil na rybách. A přišel a říkal mi, to už jsem byl zase v novinách, a říkal mi, hele, nechtěl by se podívat tam, kam se nikdo nemohl 40 let podívat? To samozřejmě jsem chtěl. Tak mě tam vzal. Já jsem to procházel. Pravda, byl se mnou jeden kontráž, nebo dva dokonce, a řekli mi, tohle fotit smíte, tohle fotit nesmíte, a řekli mi, že ten materiál, který chci otisknout, musí nejdřív schválit, abych nevyzradil nějaké vojenské tajemství. Proč to říkám? Protože byla tehdy svoboda. Skutečná svoboda. Za 2 roky na to se začaly šrouby přitahovat. A výsledek, když jsme měli jít za premiéra E.T., tak já říkám Špidlovi, protože mi připomínal jako člověka z jiné planety, E.T., tak když nám tady med mazal med kolem huby, tak já jsem s Karlem Jankem objížděl Brandýs nad Labem, Boleslav a okolí, dělali jsme přednášky, co nám Evropská unie veme a co nám dá. A já jsem tehdy na těch přednáškách říkal jednu zásadní věc. Celá léta jsme byli v Radě vzájemné hospodářské spolupráce RVHP. RVHP nás odírala. Například jsme nesměli vyrábět žádná auta o větším obsahu než 1300 kubíků. Přitom, jak Tatra, ta měla jediná výjimku na vládní vozidla. To byla 603, potom 613. Mimochodem, 603 je považovaná ve světě za jedno z nejkrásnějších aut vůbec na celém světě.
Ale třeba Mladoboleslavská Škodovka nesměla vyrábět auta s větším obsahem. S větším, NDR nesmělo vyrábět auta s obsahem větším než 1000 kubíků. My jsme mohli aspoň 13 stovky. Silnější auta směli vyrábět jenom Rusové. Další věc. Nesměli jsme, nebo respektive takhle, museli jsme odvádět pravidelné dodávky do RVHP, protože ty dodávky většinou šly do NDR, aby se co nejvíce vyrovnala západnímu Německu. A já jsem říkal tehdy v tom v roce 2003, když probíhaly ty masáže lidí kvůli Evropské unii, tak jsem říkal, my jsme z jedné organizace, která nás vodírala, vypadli a do druhé lezeme. A navíc za toho socialismu tady nebyla kapitalistická třída, to znamená velmi bohatí lidi, samozřejmě papaláši byli oproti nám, obyčejným lidem, velmi bohatí. Jo? Ale nebylo to tak dramatické jako teďka. A tak jsem říkal, lidi, prosím vás, uvědomte si, že nás Evropská unie bude jenom zneužívat a drancovat. Podívejte se od 92. roku, hned od 90. roku, co se sem nacpalo za cizích korporací, které zničily českou konkurenci. V 90. roce, 91. roce probíhala malá privatizace, kdy si lidi vydražovali prodejničky a obchůdky a dílničky, aby byli za nějaký rok, když ta vláda zrádcovská už tehdy, protože všechny vlády po 90. roce byly zrádcovské, tak když jsem pustila, na rozdíl od Poláků, když jsem pustila tak nekontrolované množství těch korporací obchodních. Já si pamatuju, protože jsem byl jsem součástí té privatizační komise, tak jenom to, co těch komisí bylo víc, ale to, co prošlo za mého působení tam, tak to bylo asi 25 různých objektů a 25 různých lidí. Já když se s těmi přeživšími, protože hodně z nich taky už umřelo, tak teď tam neexistuje jeden jediný obchůdek, dílna, krámek, nic. Objevily se tam supermarkety, objevily se tam korporace a všechno to šlo do kélu. Všechno. My jsme tam měli, tam co jsem bydlel, tak tam bylo 3 minuty od domu, říkali jsme tomu Konzum. Ten Konzum tam byl od roku 1923, mám dojem, že mi to říkala babička. A byl to Konzum, protože tam byla to taková všeho chuť. Tam bylo od potraviny veškeré, uzeniny, zkrátka všechno tam bylo. Vydražil to jeden můj kamarád. Přišla tam korporátní supermarket, nasadil, a to dělali všechny, schválně podcenové ceny a zničil je. Zavřelo to. Dneska to je předělaný, ten, co si to vydražil, tak si to potom koupil a dneska tam místo toho obchodu, co tam bylo, tak tam je z toho udělaný baráček a bydlí tam jeho dcera. Daná. Všichni, co do toho šli v malé privatizaci, všichni u nás v Boleslavi byli zničeni. Brandej se to též. A já si myslím, že po celé republice. Takže srovnávám, co nám vzali okupanti v 68. a co nám vzali okupanti v 89. a po něm. V 68. roce jsem vlítli vojska. Já jsem bydlel pár kilometrů od Milovic. To bylo největší soustředění ruských vojsk, tedy sovětských vojsk, abych byl přesný. Kromě toho, když se tam stěhovali, tak jsem neviděl ty ruské vojáky běhat po městech. Kromě teda těch důstojníků a jejich paniček, které si tam dostali tam byty. Ale ty vojáky jsme neviděli. Nevzali nám jednu fabriku. Nechali nám na našem rozhodování působit zemědělství, energetiku. Nechali nám působit těžký průmysl, lehký průmysl, elektroniku. Zkrátka nás nechali, nikdo nám nic po 68. roce nevzal. Fabriky byly české, přinášeli zisk do československého
tomu československého rozpočtu. Nikdo si tam nenasadil žádné ruské komisaře nebo já nevím co ještě, ředitele. Bylo to čistě československé, na Slovensku slovenské, na Moravě moravské, v Česku české a nechali nás žít. Je lež, sprostá lež, když tvrdili ti zaprodanci, kteří byli v žoldu těch korporací, těch supů, kteří se na nás vrhli jenom proto, aby na nás viděli, protože už ten Západ nebyl konkurenceschopný, už byl naplněný ten trh, oni nás potřebovali. Tak ti tvrdili, že jsme dělali na sklady, že jsme nedělali, teď je to lež. Podívejte se, Zetor Brno, do 80 zemí. Java prodávala se do celého světa. I Škodovka prodávala od R-ka, prodávala do Kanady. Říkali tam v Kanadě tomu malé Porsche. Dávali si tam 16-stovkové motory a jezdilo to jako ďás. Říkali tomu malé Porsche. Tatrovka, Liaska, všechno se prodávalo normálně. My jsme vyváželi celé komplexy. Plzeňská Škodovka vyráběla pro největší loďařské firmy nejkvalitnější řídele do těch lodních obrovských motorů a prodávali jsme to do celého světa. Stavěli jsme po světě, jsme stavili komplexy, elektrárny, cukrovary, továrny, hydroelektrárny. To všechno jsme dělali. Není pravda, že jsme dělali na sklad. Ano, byla tady cenzura, byli tady lidi diskriminovaní. Já třeba proto jsem přivítal 89. rok, protože já, když jsem šel po ulici, tak moji bývalí spolužáci z gymnázia přede mnou přecházeli chodník, aby se mě nemuseli se mnou potkat a pozdravit. To se stalo, ano, to bylo. Ale vyhodili mě z práce, ale já jsem neskončil pod mostem. Protože jsem byl schopný, pilný, tak jsem se měl dobře. Já jsem pracoval, hodně moc jsem pracoval. Já jsem měl v podstatě 3 zaměstnání, protože jsem se zařekl, když mě vyhodili z té práce, já měl jsem malé děti, že kvůli mně nebudou mít bídu a nedostatek. Takže jsem jezdil tím nákladákem, pod jiným jménem jsem publikoval, dělal jsem časopis pod jiným jménem, ten, co byl tam podepsaný, ten mi ty peníze, co vydělával, dával. A ještě jsem měl velké hospodářství. Když jsem byl na vesnici, tak jsem měl velké hospodářství. Takže když se to tak spočítám, tak já jsem celá ta léta pracoval od rána od 5 hodin a končil jsem v okolo 10. 11. hodiny večer. Ale vůbec mi to nevadilo, já jsem to rád. A dneska jsou lidi vyhazovaní z bytu, z práce a podívejte se, bezdomovce. Já jsem nepamatoval bezdomovce. Byly firmy, třeba byla panelárna Toušeň, jedna z největších v republice. Jo, tam se vyráběly panely pro výstavu Prahy. Tam byly veliké ubikace, kde byli lidi, kteří neměli domov, tam pracovali, poctivě tam pracovali a bydleli na té ubytovně a stravovali se od snídaně po večeři v závodní jídelně. Ti potom okamžitě, jak to skončilo, samozřejmě všechno muselo skončit, tak byli na ulici. Takže co se vybudovalo od 90. roku? Ano, vesnice a města zkrásněla, protože tehdy nebylo peněz mezi lidmi na to, aby si takhle vyštapecírovali, abych tak řekl, své baráčky. Města neměly tolik peněz, protože se to spíš dávalo, ty peníze se dávaly do lidí. On to byl totiž rozdíl, jestliže za dvoupokojový byt nebo 2+1 byt, městský byt, se platilo 67 korun, jako moje tchýně tehdejší. A nebo jako se za ten samý byt městský, za ten týž byt, protože tchýně, když umřel, tak to získalo město, tak to pronajelo. A dneska, když jsem se ptal, no je to asi 4 roky, tak se tam platilo za místo 67 korun za ten byt, tak se tam platilo 17 tisíc studený nájem. To všechno přinesla ta takzvaná sametová revoluce. Byl to komplot na zničení toho, co jsme tady zůstali, co jsme tady měli. Proto já neslavil 17. listopad, spíš bych to označil jako druhou Bílou horu. Sice můžeme cestovat,
ale zeptám se, kolik těch lidí, kteří mají malé děti, si může dovolit jezdit dvakrát za rok na dovolenou k moři. Ano, jsou tady lidé i důchodci, kteří celý život žili velmi skromně, šetřili si a udělají si jednou za rok třeba 10 dní dovolené u toho moře. Ale všichni důchodci za minulého režimu netrpěli zimou, netrpěli nemocemi, protože je nemocnice nevzala. Já jsem tehdy za minulého režimu strašně kritizoval zdravotnictví a tvrdil jsem, že veterinární nemocnice má pro ty zvířátka lepší péči než nemocnice pro lidi. To jsem zažil na vlastní kůži, protože jsem tam byl s pejskem. Byl jsem úplně unešen tou péčí o toho pejska a o nás jako lidi. Unešen jsem z toho byl. To se v normální nemocnici okresní vůbec takhle nedělo. Ale na druhou stranu, když člověku něco bylo, já měl to štěstí, že jsem neměl žádný zdravotní problémy až na úrazy, tak se nestalo, že když jsem přijel s uříznutými prsty na cirkulárce na pohotovost, aby na mě chtěli 200 nebo já nevím, kolik to stojí. Neexistovalo, starali se o mě a ty prsty mi zachránili. A dneska jsem četl nedávno nějakého lékaře, že se nevyhneme placené lékařské péči 100%, že se tomu nevyhneme. A řeknu jeden příklad. Mám známého člověka, který potřeboval endoprotézu, ohromná bolest, a oni mu řekli, nepočítejte s tím, že se na tu operaci dostanete dřív jak za 2 roky. Máme plno. Tak šel za soukromým ortopédem, zaplatil mu nějaký velký peníz a do půl roka měl endoprotézu. A to platíme všichni sociální a zdravotní pojištění. Takže, co nám všechno listopad vzal, 89 a dal, tak nám dal zpočátku naději, která později vystřídala beznaději, zkáza a zmar. A pokud to půjde dál s touto 5 demolicí ještě 2 roky, tak se obávám o to, že oni přistoupí jako snad první stát v Evropě k tomu, aby se zrušili národní státy a včlenili se do Evropského společenství, Evropského sajuzu, Evropských spojených států. Toho mám obavy. Není co slavit. To za prvé. A ještě jednu věc. Celé to bylo zinscenované, celé to bylo výsledkem 40-leté snahy západních tajných služeb, propagandy, mainstreamových médií o zničení nás, států ve střední a východní Evropě, kteří jsme byli v takzvaném socialistickém bloku. Proto taky historikové a politologové tvrdí, že Sovětský svaz a východní blok prohrál studenou válku, protože nás zežrali. Totálně nás sežrali. A 89. rok byl domluvený. Bylo to předem domluvené, předem stanovené. Krásně to popisuje profesor politologie Oskar Krejčí ve své knize Sametová revoluce. Jestli někde máte možnost sehnat, tak si ji přeštěte a uvidíte přesně a jasně, že celá ta šaráda s těmi demonstracemi, s těmi letnými, kde jsem mrznul jako debil i já, 2x za sebou, jako debil, že to byla jenom kašpárkové divadlo zmanipulovaných lidí. Protože už v květnu 89 se vědělo, že prezidentem bude Havel a že vláda komunistů odstoupí a dostanou se tam disidenti. To bylo domluvené už od května. Sežeňte si tu knížku Sametová revoluce od Oskara Krejčího. Všichni ti, kteří si myslí, že změnu toho režimu udělali ti lidé na náměstích, vážení přátelé, to je chiméra. To je jenom to, co nám narežírovali ti, kdo to v podstatě domlouvali. To nebyli ti lidé, to bylo všechno domluvené. A v první řadě to bylo domluvené ze strany
tehdejšího Sovětského svazu a největšího zrádce Gorbačova. Protože ten rozbil i Sovětský svaz. A jenom taková perlička, a zase, pokud to někde uvidíte v knihkupectvích, snad je to ještě v prodeji, jestli to nestáhli zase, protože cenzura tady funguje jako kráva, tak Oskar Krejčí napsal fantastickou knihu Geopolitika Ruska, kde vychází z faktů a dokladů, které měl k dispozici, které si sehnal. Je to faktologická kniha. A tam uvádí jednu zásadní věc, vážení přátelé. Před rozpadem Sovětského svazu s dalším zrádcem Jelcinem byla provedena referenda ve všech státech Sovětského svazu. Otázka zněla, jestli chtějí být samostatní anebo v rámci Sovětského svazu. Ani v jediném státu tehdejšího Sovětského svazu se v tom referendu nevyslovili lidi proto, aby se odtrhli od Sovětského svazu a aby byli samostatní. Ani v jediném státu to referendum nedopadlo pro rozpad. Ale politici byli jiného názoru. A tak se na lidi vykašlali a Sovětský svaz se rozpadl. A podívejte se, kolik těch bývalých států Sovětského svazu, kolik z nich mají pod vlivem Spojené státy, Deep State a váleční střáby, včetně Ukrajiny. Takže já bych řekl, že Bílá hora v roce 1618-20 znamenala zničení půl milionu Čechů, kteří museli utéct. Mám to v tom cyklu Národní obrození. Bude to příští týden, příští neděli to budu číst. Uteklo 500 tisíc lidí. A to tady bylo mnohem méně lidí než teď, protože Evropa měla jenom 30% lidí, kterou měla před 30-letou válkou a morem, který tam dvakrát vypukl za tu dobu. 89. rok byl ekvivalentem Bílé hory. Já považuji 89. rok za mnohem větší tragédii pro český národ, pro český stát, než jí byla kdysi Bílá hora. Takže to jsem se chtěl povídat. A to jsme ještě měli, co se vybudovalo za těch 40 let, co tady vládli komunisti. Já jsem nebyl příznivec komunistů, no, nikdy jsem nebyl ve straně. Ježišmarja, já jsem byl stíhaný. Ale co se vybudovalo? A co se vybudovalo za 35 let, co vládnou takzvaní demokrati? Říkali jste si to někdy? Počítali jste si to někdy? Co se vybudovalo? Vybudovali se montovny? Vybudovali se okolo Prahy? Když jedete jakýmkoliv směrem s výpadovkou z Prahy, tak jsou tam všude jenom sklady nacpané jeden vedle druhého. Zabraná třeba tady směrem na Poděbrady. Tam byla půda nejvyšší bonity, zemědělská půda nejvyšší bonity. Museli se zničit zemědělství, aby jsme nebyli soběstační potravinově. A místo té nejvyšší půdy, nejlepší půdy, kde byste se pěstovala řepa, kde se pěstovaly brambory, kde se pěstovalo všechno, se to střídalo, tak jsou tam nezhledný, hnusný krabice, všechno to je vybetonovaný, voda se nemá kam vsakovat. Podívejte se ve svém okolí, kolik fabrik, která tady staletí dělala, vyráběla, kolik z nich je teďka prázdných, ale kolik z nich se postavilo na zelené louce. Proč? No, protože ty korporace, které ty fabriky na té zelené louce stavěly, dostaly daňové prázdniny. A kdyby předělávali starou stávající fabriku, no tak by ty daňové prázdniny nedostaly. Podívejte se na Kladno, podívejte se na Ostravu, Karvinou, podívejme se do Prahy, podívejte se, jaká velká fabrika byla ČKD, co tam je teď. Všechno se to muselo zničit. Když se od 65. roku domlouvalo scénář zničení socialistických táborů a dlouhodobý scénář se naplňoval postupně, tak se zároveň vybrali státy, které se budou podporovat a byly státy, které byly určeny k likvidaci. Totální likvidaci. Totální ožebračení. Česko a Slovensko byly vybrány jako státy bezperspektivní a
tomu, aby byly zničeny. Poláci těch je víc, tak ti už ne, proto taky mají zemědělství mnohem a mnohem více dotované než u nás. Proto si taky na ně nedovolí tolik, kolik si dovolí na nás a na Slováky. Mezi jinými bylo naplánováno zničení Bulharska, Rumunska. Jako neperspektivní, ty státy se nestanou jenom koloniemi, těmi už jsme, ale ty státy zaniknou. Ty státy jsou určeny k výměně obyvatel podle Kalergiho plánu. Ten Kalergi to psal někdy ve 20. letech minulého století. Tehdy s tím v roce 34 přišel i k Masarykovi a předal mu tu svoji knihu a ten na to vůbec nereagoval. Vůbec na to nereagoval, protože se mu to nelíbilo. A teď se to naplňuje. Proč myslíte, že je ve Štrasburku, nebo já myslím, že ve Štrasburku Kalergiho vista? Protože ten jeho plán tady naplňují. A tady máme štěstí, že jsme jeden z nejchudších států světa, teda myslím Evropy, Evropské unie, a podle Mezinárodní banky pro udržitelný rozvoj, OECD, tak český národ je nejvíc odíraným národem celé Evropské unie. Protože podle těch, a to prosím bylo psáno, ještě před tím, než platí ten balíček, který nás ještě okrade. Protože tam bylo psáno, že Češi ještě před balíčkem přichází každý rok o 67% svých výdělků. Sežere je stát. Po tom balíčku toho bude 78%. Možná si řeknete, kde by se to vzalo. No spočítejte si daně. Co to je? Platíte to ve spotřebních daních, v DPHčku, v daních z nemovitostí, ve všem. To nás právě čeká a proto říkám, 89. rok hodnotím jako horší pohromu pro český národ, než byla Bílá hora. Tak vážení, já se zase rozpovídal, ale o tom jsem se chtěl bavit právě s Jirkou Kobzou, ale jak jste viděli, tak jsme se dostali do té debaty o té volbě a o tom sjezdu a o Evropské unii. Na tenhle ten témat se nedostalo, proto jsem se rozhodl, že o něm budu mluvit teď. Takže já se s vámi teď na 4 hodinky rozloučím, budu se napít a ve 8:45 budu čekat, že budete psát nějaké SMSky a volat na telefonní číslo, známé telefonní číslo do studia Beta 731 720 756. Takže to až ve 8:45. Máme po přestávce a já jsem zase tady pro vás a s vámi. Takže vážení přátelé, podíváme se na vaše SMSky a samozřejmě můžete i volat přímo do vysílání, jak je obvyklé a jak je běžné. Takže já si beru, podívám teďka na telefon, jsou tady nějaké SMSky, tak se hned k ním dáme. Dobrý večer, pán Kapal. Za dnešní slova vám nesmírně děkujem. Rozprával jste mi zo srdca. Nech se vám daří. Petr z Trnavy. Pane Petře, děkuju. Já se domnívám, že většina lidí, normálních, obyčejných lidí, to musí vidět. A abych se vám přiznal, tak já závidím vám, našim bratřím Slovákům, že se vzmužili a vyhnali podobné zrůdy, jako vládnou nám tady u nás a dosadili jste si tam vládu, která by měla pracovat na obnově Slovenska, protože pokud by se vám to bývalo nepodařilo, tak byste byli odsouzeni k zániku, tak jako jsme odsouzeni v současné době my. Takže asi tak. Já jenom doufám, že... Víte, on je ten veliký rozdíl. Jak jsem se dozvěděl nedávno, jsem se bavil s lidmi ze Slovenska, tak tam udělali totiž pan premiér Fico skvělou věc. On si oznámil a vybral si 4 média, se kterými
spolupracuje, nebo respektive které můžou se dostávat na jejich tiskovky a tak dále. A těm, kteří pomlouvali a byli to v podstatě probruselské zrácovská média, tak ty odstavil. Tím pádem, ale udělal to proto, že po delší dobu vy Slováci jste přestali poslouchat mainstream a v mnohem větší míře začali poslouchat alternativní média, která říkají pravdu. To je veliký úspěch Slovenska a slovenských lidí, slovenských voličů. Protože u nás jsme my alternativní média velice diskriminovaní, velice pronásledovaní a nemáme takovou poslechovost, jako máte vy na Slovensku u těch alternativních médií. A ještě jedna věc tam je velice zajímavá. Ač Slováků je polovina než nás, Čechů, tak tím, že většina lidí poslouchá alternativní média, tak jim přispívají na provoz tak, že mají mnohem více peněz, než máme my pomalu dohromady. A ono, je to špatné o tom hovořit, ale je to pravda. Všechno dneska závisí na penězích. I to vysílání, které tady od nás posloucháte. Vezměte si jenom jednu věc. Mně tady minulý týden ten hlavní stream, který je, sice doména je česká, ale ten stream je francouzský, tam se právě při pořadu nad dopisy posluchačů došlo k poruše toho hlavního streamu a pokud bychom chtěli ho mít úplně zabezpečený tak, že by se to nestávalo, tak za každý ten stream bychom museli platit asi tak zhruba 30 tisíc měsíčně. Máme těch streamů 6, 7. Tak si to spočítejte. My platíme i tak dost peněz, ale nemůžeme platit kompletní službu. Proto dochází k těm výpadkům. A nejvíc mě v podstatě vždycky nazvedávají lidi, kteří tvrdí, že vy tam máte prachy a já nevím, co ještě. Všechno, co nám dojde, je vidět na našich stránkách a nic víc tam nemáme. Z toho musíme vyjít. Z toho musíme platit ty povinné platby, které platíme. Takže není pravda, že ti, kdo mají alternativní média, takže jsou v balíku. Není tomu tak. Nejsou. Takže to je tomu. A ještě, já nevím, ještě jsem chtěl něco k tomuhle tomu říci, ale teďka mi to vypadlo, takže třeba se na to vzpomenu. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapale. Děkuji za vynikající hodnocení situace u nás. Snad není jediné slovo, které bych řekl jinak. 89., ale já teď vemu telefon, pak to přečtu znova, jenom si vemu sluchátka. Tak, dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím posluchače Svobodného rádia. Ty jsi to řekl velmi krásně a já také teda neslavím 17. listopad. Rok 82 bylo naše vlastně rozprodání státnosti a je to všechno na hlavu postavený, pane Kapale, protože mě mrzí jediné, jo, že my tady už to bylo zmíněno mnohokrát, že se začalo vysílat někdy koncem roku 2014, v roce 2015 oficiálně a vlastně už to bude 10 let pomalu za chvíli a během těch 10 let jsem nikdy nepřevlíkl kabát. Nikdy. Jsem prostě pořád na té stejné notě. Jo. A mrzí mě to, že dneska já měl naději, pane Kapale, třeba v roce 17-18. Pak přišel ten covid. A on to úplně zase ty lidi rozdělil zase na další třetiny a čtvrtiny. Jo. A teď je vlastně rok 2023 a je to ještě horší, než to bylo v tom roce 2015. No, samozřejmě, jo. Ano. Protože ten plán postupuje.
podle toho, jak ale to bylo. Ale my o tom mluvíme celou dobu tady a bylo nás víc na začátku, si mně přijde teda, že těch lidí bylo, kteří o tom věděli, bylo víc, než je dneska, protože když jsem viděl ten 17. listopad, já teda na to nekoukal, ale já protože taky ne. Já jsem dělal stromky na zahradě a tak, jako dělal jsem si práci, kterou jsem využil, ale to je jedno. Když jsem zahlíd jenom nějaký pár minutový video pana Rakušana, já se divím, kolik tam měl těch svých příznivců. Jo, je to horší, ještě než to bylo v tom roce 2017, dejme tomu. Pepo, já vám to krásně vysvětlím, poslouchejte dobře. Půjdeme zpátky do okupace, do protektorátu. Tehdy ano. Bylo spousta lidí, kteří sice nemilovali nacismus, ale v rámci toho, aby přežili co nejlehčeji a nejlépe, tak se k tomu hlásili. Vidíte si jenom dokumentální filmy, když jsem přijel 15. března ve 4 hodiny odpoledne do Prahy Hitler speciálním vlakem, tak měl plnou Prahu lidí, protože v Praze bylo tenhrát hodně Němců, ale i v průběhu toho protektorátu, té okupace, tak lidi radši tam šli, než aby riskovali, že budou diskriminovaní, zavíraní a posílání buchví kam do koncentráků. Dneska to máme totéž. Je tady skupina lidí, kteří jsou, vemte si, víte, kolik my, tady máme... I my, protože já se počítám, pane Kapale, do rodiny Svobodného rádia, takže i my jsme souzeni. Jistě, ale vemte si jenom, že spousta lidí tam jde jenom proto, jako se původně chodilo na 1. máje, protože se bojí o své koryta. A teď si vemte, jestli pak víte, kolik tady máme politických neziskovek. Jejich tisíce. Ti lidé, kteří tam pracují, všichni studenti, anebo absolventi humanitních škol, nemají jiné uplatnění, jiné uplatnění, nežli v neziskovkách. A tito lidé tam chodí, většinou mladí lidé tam chodí, protože oni z tohohle toho systému, z tohohle toho režimu mají zisky, mají peníze, oni jsou z toho jo, živí. Jo, ale už jim tluče pan Fico na dveře. Pan Fico už jim tluče na dveře. Na Slovensku je to jiné, jo. Já mluvím o České republice. Je, ale musíme být pospolu v tomhle tom, jo, protože vždycky to, co se děje na Slovensku, anebo u nás, tak je to naopak. Vždycky, ale, jo. Pane, takže já věřím jako, tomuhle, že se lidi zpamatujou, pane Kapale. Já věřím, že český národ konečně pokud se nespamatuje český národ, tak nepřežije. No teď, my jsme říkali poslední volby, že jo, v roce 17, tak to i bylo. Tak to i bylo, když to tak vememe, protože pak... Vemte si, co říkala... v roce 21 a tak. Co říkala Pekarová, Adamová Pekarová, u toho pořadu s tou Tománkou, nebo já nevím, s kterou, tak ona prohlásila, že vyhrajou v příští parlamentní volby. A ta redaktorka se jí zeptala, a jak chcete vyhrát, paní Pekarová, nebo paní předsedkyně sněmovny, vyhrát volby, když teďka máte mizivé preference. A co ona odpověděla? No protože do té doby si lidi pochopí, že to děláme pro ně, oni to dělají proti lidem, ale ona takhle kecela. A ne, hlavně, ona řekla korespondenční volbu. Ale hlavně zajistíme korespondenční volbu. Korespondenční hlasování. To znamená podvod. Podvod. Tak, přesně. Proto já jsem říkal, že ty volby v roce 21 byly tak tragické a další dvoje následovaly, protože to byly poslední volby, které nebudou masivně zmanipulované. Oni byli manipulované, Pepo, i na Slovensku, ale protože tam byl ten rozdíl tak ohromný ve prospěch Smeru a Fica. Jak jste to řekl, tam se to zmiňoval, pane Kapale, že lidé přišli právě k té alternativě
A jak je menší počet lidí a větší příjem té alternativy, tak to tak je. Prostě oni se nenechali zblbnout. Nás je víc, jo, o 5 milionů, o půlku nás je víc, no a my jsme furt zblblí. No, my jsme furt zblblí tou televizí. No, ono, je potřeba bude se to vyhodit. To, Pepo, já to říkám tady rodičům, bo, takhle, pane Kapele, rodiče to pochopili, dá se říct, až vlastně minulý rok po novém roce to pochopili. Až, a mnoho po lidí to pochopí příštím roce, a až od nastane balíček. Už se drží, jakoby ne, drží, ale už mi nenadávají. Dřív mi nadávali, Pepo, vypni televizi, Pepo, nesleduj to, jo, to jsou blbosti a chápete, jo? Takový ten klasický rodinný život. Tak jo, Pepo, díky, no, musíme jít se na další. Taky, musíme mít prostor. Zdravím všechny posluchače a držme spolu, jak říká Tomio, a jednou snad zvítězíme. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak já teď se vrátím k tomu, té SMS-ce. Ne, ještě jednou ji přečtu. Dobrý večer, pane Kapale, děkuji za vynikající hodnocení situace u nás. Snad není jediné slovo, které bych řekl jinak. 89. je pro mne zklamání. Necinkal jsem klíčemi, protože jsem podvědomě cítil, že něco nehraje. Nemýlil jsem se. 89. beru jako nešťastné období naší historie. Krom pár euforických let v 90. Pak už to šlo z kopce a jde dodnes. Taky jsem se dnes dozvěděl mnoho informací, o kterých jsem nevěděl. Moc děkuji, Pepa z Ostravy. Tak já teď navážu, pane Pepo, na vás z Ostravy i na Pepu ze severu a řeknu to, co jsem měl na mysli. Víte, českému národu dlouho trvá, než se probudí. Já mám rád historii, tak se vraťme do historie. V roce 1415 byl upálen mistr Jan Hus, v roce 1416 byl upálen Jeroným Pražský. A kdy začala husická revoluce? Až za 4 roky. 4 roky to Čechům trvalo, než když se zvedli a šli. Ale pak se jich bála celá Evropa. A já doufám, že příští rok, až dopadne na ty Čechy, na všechny, ta rána toho balíčku jejich, takže ten národ se probudí. Protože opravdu, vemte si jenom takový průměrný člověk, který dneska pracuje, dejme tomu, za 30 tisíc měsíčně, má 2 děti a oni díky tomu balíčku přijdou o 6 tisíc korun měsíčně. Zkuste si každý měsíc, tedy za listopad a prosinec, dát z výplaty 6 tisíc korun někam na stranu a zkuste z toho žít. Protože od nového roku už nebudete těch 6 tisíc korun mít v tom hrníčku nebo já nevím, někde na straně v obálce. Ale sežere vám to nenasytný stát. Proto jsem hovořil o tom, že jsme podle toho OECD nejvíc odíranými národem v Evropské unii. A necháme si to líbit. Dokonce v té studii bylo napsáno, že lidé v České republice drží ústa a krok, řeknu to tak, jak si to myslím, a vůbec nerevoltují, i když jsou takhle odíraní touhletou 5 demolicí. Příští rok doufám, že se český národ zvedne, protože pokud se nezvedne, tak oni ještě přitvrdí. Protože oni potřebují z nás dostat peníze. A uvědomte si ještě jednu věc, prosím pěkně. Co říkal pan Stanjura kdysi? My sice máme mnohem nižší peníze, než je v Evropské unii běžné, ale zároveň Češi jsou jedni z nejvíc spořících národů v Evropské unii. My máme jedny z nejvyšších úspor a proto ty úspory musíme vybrat, proto jim je musíme sebrat. A druhá věc. Čeští lidé mají největší počet nemovitostí ve vlastnictví osobním v celé Evropské unie. Nejvíc. Nikde jinde na západ od nás, ani na východ od nás, není tolik rodinných domů, tolik polí a pozemků,
chat a nemovitostí ve v osobním vlastnictví. A tohleto Evropská unie moc dobře ví. Vemte si, co říkal Karl Schwab. Když lidé o všechno přijdou, budou svobodní, protože se nebudou muset o žádný majetek brát. Proto to tahle vláda dělá, protože to je naplánované, protože to je nařízené. Slováci si to uvědomili, závidím Slovákům. A půjdou cestou proslovenskou. Teď se můžou slovenská liberální média, které tam poslouchá mnohem méně lidí než u nás, zbláznit z nové ministryně kultury, paní Šimkovičové, nebo Šimečkové, nebo jak se jmenuje, která prohlásila, že bude prosazovat kulturu čistě slovenskou a nikoli převzatou ze západu. Teď se podívejte jenom, vy, kdo sledujete televizi, já jsem to udělal jednou, že jsem si našel na internetu program televize, všech televizí, tedy co jsou u nás dostání, nebo k dívání, i na těch satelitech, ale české stanice a tam, kromě jedné jediné stanice, to je CS Film, tak všude dávají americké slátaniny 86. druhu, nebo úrovně. Strašlivé hámotiny. Všechny. A to chce slovenská ministryně tomuhle zabránit. No tak na ní nenechávají nit suchou. Na panu premiérovi Ficovi taky ne, když řekl, že se podívá na všechny politické neziskovky. Jedině to je správná cesta. A uvědomte si, kdo s tím přišel, vážení posluchači? Kdo s tím přišel? Havel. Pamatujete se, jak tehdy začal mluvit o tom, že je v Česku blbá nálada, že Česko nevzkvétá a že je potřeba začít dělat nepolitickou politiku? Já si na to pamatuju moc dobře. Co to znamenalo, nepolitická politika? Eliminace demokratických politických stran a demokratických voleb na rozhodující míře vládnutí ve státě a předání této moci nikým nevoleným neziskovkám. To měl na mysli. A podívejte se, jak od té doby rostly politické neziskovky jak houby po dešti. Máme tady neziskovku integraci ilegálních migrantů, která má státní dotaci 15 milionů korun ročně. Jsou tam tři lidé v té neziskovce. Vedoucí té neziskovky je bývalý ministr vnitra Ruml a vydávají jejich činnost, spočívá v tom, že dvakrát do roka vydají v nízkém nákladu nějaký bulten, nějaký časopis. Všechno ostatní jsou peníze pro mzdy těch tří lidí. A my to platíme všichni ze svých kapes. Proto nás odírají. A tomu chce Fico zabránit. To je ten zákon, americký zákon Fara. Já jsem přesvědčen a doufám, že se nemýlím, že příští rok, až to dopadne ta tvrdá pěst okrádání, odírání českého člověka, až to dopadne s plnou měrou, až přijdou začátkem roku daně na ten příští rok z nemovitostí a budeme platit dvakrát tolik. Já nevím, jak to budou platit ty opravdu osamocení důchodci, kteří mají třeba 100 let starý baráček. Jejich hodnota dneska neúměrně a naschvál vyleza do nebetyčných výčin, tak z těch důchodů jak to zaplatí? A druhá věc, já jsem se dočetl, že normální důchod, úplně obyčejný důchod těch obyčejných dělnických profesí je 20 tisíc minimálně. Já je nemám, ať pracoval jsem poctivě. I jako řidič, jako dělník v podstatě. A nemám je. Má někdo z vás, z našich posluchačů, jako dělnických profesí 20 tisíc důchod? Já bych to rád věděl, protože já je nemám. Tak, jdeme dál na další SMS. Plně s vámi souhlasím, pane Kapale. Pravda, to zní z vašeho rádia. A teď ty zbytky živnostníků likvidují zbytečnými a účelovými kontrolami české kontrolní orgány. Je nezajímají drogoví díleři, nekolkované cigarety, praní špinavých peněz v některých MO jednotkách, některých komunit a tak dále. Ne, chtějí zlikvidovat ty, kteří celý život poctivě pracovali a teď uvolňují prostor korporátům a zdražení energií to dorazí. Je to plánované a destrukční, bohužel. A tito lidé
Tito lidé jsou poslední obětí. Co bude dál, ví jen Bůh a současní vládci světa. Sametovou republiku od pana Krejčího se stáhnout z internetu. Ne sametovou republiku, sametovou revoluci. Takže pěkný večer, Marian K. Severní Morava. Takže, vážení posluchači, kdo si chce dozvědět pravdu o tom, jaký tady byl v 89. roce, jakým způsobem byl převrat, tak z internetu lze stáhnout skvělou knihu profesora Oskara Krejčího Sametová revoluce. Pane Mariane K., děkuji, máte pravdu. Tak a jdeme, máme tady telefon, takže mám další telefon. Dobrý večer. Tady je Hanousková, dobrý večer. Dobrý večer. Já bych chtěla reagovat na váš pořad z minulého týdne s panem Kobzou, kde pan Kobza otevřeně přiznal, že vlastně vůbec neví, co se děje ohledně té smlouvy s VHO. Já jsem se dozvěděla, že ta smlouva VHO nemá být schválena, ale má být odmítnuta jednotlivými vládami. A pokud nebude odmítnuta, tak vlastně je to bráno jako tichý souhlas a od 1. prosince potom tato smlouva vstupuje v platnost. Má být odmítnuta vlastně do konce tohoto měsíce. Já tu legislativu neznám a zdá se mi to podivné. Já jsem to slyšela na slovenském Slobodném vysílači, kde tam, nepamatuju si už jméno, ale ten dotyčný člověk tam také vyzýval vlastně slovenskou vládu, aby tu smlouvu odmítla, protože je čas pouze do konce tohoto měsíce. Já jsem taky slyšel, že by to mělo být odsouhlaseno do konce listopadu. Ovšem, já s tím souhlasím, co říkáte, ale nezdá se mi ta forma. Protože každá takováto forma, ta smlouva, by měla být ratifikována sněmovnou. A no, Jiří Kobza říkal, že dosud se o tom ve sněmovně nehovořilo. A to, že by se to neodmítlo a bylo jako by ticho popišně, že by jako to byl souhlas, kdo mlčí, souhlasí, tak to se mi zdá v rozporu s mezinárodním právem. Ale neříkám, že VHO by k tomu sáhlo, to nevím, jo. Zdám se na to. Ale zdá se mi to v rozporu s mezinárodním právem, protože každá smlouva musí být odsouhlasena. A nikoliv, když se neodmítne, takže znamená přijetí. To nevím, přiznám se vám, že nevím. Nevím, budu se na tom se pořádně poptat. No, mně se to zdá takový jako trošku fikaný, ale zase co od toho VHO, aby se asi tohle i dalo čekat. Ano, VHO je jedna z nejhorších organizací, protože ona chce tímto, touto smlouvou ovládnout svět. Ano. Protože já jsem si tam přečetl, že VHO bude sama o sobě bez ohledu na měrná čísla vyhlašovat pandemii. Ano. A vyhlašovat ji bude předseda VHO. To znamená, že jeden člověk bude chtít zlikvidovat stát, řekněme Burkina Faso, a řekne, je tam pandemie eboli a přestane se pracovat, přestane se chodit do práce, přestane se chodit do škol, zastaví se život a ten stát to bude muset akceptovat. To je tak to nebezpečí. Ano. Jo, a vlastně není proti tomu žádná obrana, vůbec nic. Je proti tomu obrana. Nereagovat na to. Protože VHO nemůže vyhlásit nikomu válku. Ono může a nemůže vyhlásit ani sankce. Reagovat se dá tak, že se to zkrátka nebude akceptovat. Což to jo, ale oni vlastně si chtějí vymoct i, že jednotlivé státy budou muset odvádět 5% z, vlastně z toho HDP, a aby oni měli z čeho financovat nějaké ty jednotky, které budou vymáhat jejich opatření. To už říkají snad ty otevřeně. Znova jsme u toho, ano. Znova jsme u toho, to je strašlivý to VHO, jo? No je to hrozný, no. Pokud to budou ty vlády akceptovat, podívejte se, oni vyhrožovali Orbánovi, že když tam vyhodí Mezinárodní měnový fond a vyhodí tam Sorošovu univerzitu, že mu zastaví dodávky ty dotace, na které má ze zákona evropského právo. A co odpověděl Orbán? To můžete, ale pak od nás nedostanete ani korunu nebo forint po těch našich odvodů do Evropské unie.
A protože vždycky ty odvody jsou větší než ty peníze, které přijdou, jinak by Evropská unie zkrachovala, to je celkem logický, tak se lze takhle chovat i k tomu zběsilému a fašistickému WHO. Je to opravdu neštěstí. Zítra tady bude Tomio Okamura, já se na to zeptám. I v rádiu přímo. Přímo v rádiu se. Přímo v rádiu se na to zeptám. No jo, tak to budu ráda, no. A řeknu, se ptám se i na to, co jste říkala, že když ta vláda to neodmítne, takže to bude jako kdo mlčí, souhlasí. Zeptám se na to. Tak to budete moc hodnej, tak jo. Na tohle to jsem vás chtěla poprosit. Dobře. Tak jo. Díky. Tak vám moc krát děkuju, hezký večer přeju a naslyšenou. Dobrý večer, pane Kapala. Mohu se zeptat na pana Baštu s přáním jeho uzdravení. Děkuji, Michal 62. Já už jsem o tom říkal. Jarda Bašta bojuje se závažným onemocněním, pere se s tím jako vlk. A já jsem se posledně bavil s jeho ženou, protože on nemůže mít v té nemocnici telefon a nemůže mluvit. A on doufá a drží ho při životě to, že se pere s tou nemocí tak a doufá, že se ještě vrátí do normálního života a i do sněmovny. Toho drží při životě. Takže určité pokroky tam jsou, ale to víte, je to velmi závažná nemoc. Takže já vyřídím přes jeho ženu pozdrav od vás, pane Michale, a od posluchačů Svobodného rádia s přáním, aby bojoval, tak to vyřídím přes jeho ženu Jardovi Baštovi. Vážený pane Kapal, jaký máte názor na nový subjekt Jasan? Neubere SPD a nepozvete pány Hofmana, Druláka, Svatoše, Ševčíka, Hájka či Rajchla, Zemana, díky za poutavé pořady Vašek V. Tak, na rozdíl od ostatních uskupení, já podporuji vznik toho uskupení Jasan. Samozřejmě, protože jsou to odborníci, kteří tady vystupují. A ti odborníci jediní mohou tento stát, pokud by se dostali do vlády, kdyby padla tato vláda a byla ustanovena nějaká úřednická, nebo to, tak toho mohou ten stát z toho dostat ven. Samozřejmě, že tady u mě říká Vladimír Štěpán, že necílí na voliče SPD, naopak, protože počítají, že pokud by se Jasan dostal do sněmovny, tak jediná koaliční strana tam pro ně je právě SPD, a že spíš cílí na voliče ANO a pětikolky. Jo? Já jsem přesvědčen o jedné věci, a to, že určité procento voličů SPD přejde k tomu Jasanu, protože ti voliči SPD jsou nejméně disciplinovaní, nejvíce pochybovační a jsou malověrní. Takže to se obávám, tohodle toho. Nicméně SPD je jediná strana ve sněmovně a je potřeba, aby tam byla další. A Jasan těch odborníků vidím jako nejperspektivnější a nejhodnověrnější uskupení s vlasteneckým cítěním na naší politické scéně. Takže jestli nepozvu pány Hofmana, pana Druláka jsem zval, pana Svatoše ne a nebudu ho zvát. Pan Ševčík u mě už byl dvakrát a mám plánu ho zase pozvat. Už jsem ho sem zval, ale omluvil se, že toho má hodně. Pan Hájek má vlastní médium a nehodlá chodit do cizích médií, to se nedělá, to jsem jako já nechodím do cizích médií. Pan Reichl u mě byl opakovaně a zase bude. Zeman, nevím, kdo to je, Zeman, jestli je to prezident, tak toho jsem zval jako prezidenta a on byl, když jsem se s ním osobně viděl, on jako proti tomu nebyl, ale jeho tým poradců, který ho řídil, mu to potom zatrhnul, že by to nebylo dobré. Takže asi takhle. Ale mám v plánu opět zase pozvat Ivana Noveského a hlavně bych chtěl přes Ivana se dostat k docentu Pokornému, což je člověk, klimatolog a ekolog přes přírodu a takhle, kterým bych se bavil potom o tom
debilním trendu globálního oteplování. Takže takhle a potom máme rozpracovaný plán na pozvání členů slovenské, některých členů slovenské vlády a parlamentu. Pracuje se na tom, takže snad to vyjde. Tak jdeme dál. Zdravím vás, pane Kapale. Dobu před rokem od 89 pamatuju jen velmi málo. Bylo mi v tom roce 12 let. Nicméně zdá se mi to, nebo skutečně před rokem 89 bylo mnohem méně afér, které se týkaly pohlavního zneužití dětí, představiteli církve, a nebo to tehdy dokázala církev mnohem lépe utajit, třeba tím, že více působila na rodiče takto postižených dětí. Mimochodem zajímavé je, jak takovým věcem staví církev dneska, tedy ta katolická, a taky bych rád věděl, jaký postoj k tomuto problému zaujímají páni biskupové Metoděj a Timotej. Z Brna slaví, zdraví Stanislav. Takže biskupové Timotej a Metoděj se zásadně proti tomu staví a dokonce tvrdí, že by tito neměli být tito katoličtí duchovní, kteří se tím, nebo ostatní všichni duchovní, kteří se tím proviní, že by měli být tvrdě potrestáni. Takže to je známý postoj katolického byzantského patriarchátu. Co se týče toho zneužívání dětí. Zneužívání dětí se dělo i před rokem 89. Tehdy ale musíme si uvědomit, že byla mnohem nižší komunikační možnost. Nebyl internet, takže to znamená, že lidé byli odkázáni na to, co se jim řeklo v televizi, v rádiu a přečetli si v novinách. A katolická církev již tehdy tutlala před médií tyto, řekl bych, incidenty svých cních, svých duchovních, svých kněží. Že to bylo, vím, protože u nás v Boleslavi se stal případ, že byla zneužívána jedním duchovním desetiletá holčička opakovaně a profláklo se to tím, jenom že si o tom povídala o svých zážitcích s panem knězem, se svými kamarádkami, ti se zmínili rodičům a tak to propuklo. A protože na vesnicích a Stará Boleslav byla v té době a je pořád takovou velkou vesnicí, tak se to tam rozneslo mezi lidi, takže nakonec ty katolíci tohoto duchovního odvolali a tvrdili, že ho postaví před nějaký soud, ale jak to dopadlo, nevíme. Takže to zneužívání těmi církevními hodnostáři dětí bylo vždycky, nebylo to třeba v takové míře, to neumím posoudit, ale každopádně vzhledem k omezeným možnostem veřejnosti se to dozvědět, se o tom tolika nevědělo. Na druhou stranu ale, a to byla pravda, a to mám z vlastní zkušenosti, což můžu potvrdit, tak já jsem se nemusel bát pouštět moje dcery, i dospívající dcery, na diskotéky a na taneční zábavy a bavit se s tím, že se budou vracet někdy kolem půlnoci, tak jsem se nemusel obávat, že by byli přepadeni, odneseni někam a znásilněni a tak dále. To se opravdu v té době dělo velmi, velmi výjimečně a dneska bych už si to nedovolil, abych pustil 15-letou, 16-letou holku na nějaký candrbal, aby mi přišla v jednu hodinu v noci, takže to bych se bál. V té době ale moje dcery, když byly děti, tak lítali věčně venku na parku a lítali v okolí bez obavy a taky se tam nestal jediný případ, že by ty děti a především ty holčičky, ale ani kluci, že by byli nějak napadeni s jakýmkoliv způsobem, tedy nejenom sexuálním podtextem, ale jakýmkoliv způsobem. Nezažil jsem to tam. Za celou tu dobu dospívání mých dcer jsem to nezažil. Dneska to je ale tak, že moje vnučka svého syna, mého pravnuka, musí do školy, protože začal chodit teďka v září do školy, do první třídy, tak ho musí vozit autem, kvůli tomu si musela vyjednat změnu pracovní doby,
To znamená, že dělá později a později chodí domů, protože zase z té školy, z té družiny pravnuka vozí jeho táta. Jo, protože tam by šel přes takový, ta škola tam je přes takový jakoby park, přes takový zalesněný to je a nikdo si to nedovolí. To za nás nebylo. Teda, když jsem já měl děti. Když jsem já byl jako teenager, jako mladý kluk, tak vůbec ne. Vůbec nebyla takovýhle z obavy. Tak, jinak ve čtvrtek tady bude jak pan Metoděj, tak pan Timotej, tak se ho můžete přímo do vysílání mu zavolat a zeptat se na jejich. Ale jejich postoj je znám. Jdeme dál. Dobrý večer, pane kapale. Byli jsme naivní a opilí rohlíkem. Přesně tak. V nadšení nad trezorovými firmy, zahraničními kapelami a zbožím jsme neviděli, jak nám pod zadkem rozkrádají republiku. Na TV Budeš říkal pan Svatoš, že máme z celé EU nejdražší zboží, energie, nejnižší platy, ale naši takzvaní politici nejvyšší. Fakt není co slavit. Dala bych si pár facek za to cinkání v roce 89. Zdravím vás a doufejme, že se to otočí k lepšímu. Blanka T. Brno. Já bych s panem Svatošem souhlasil v tom, že tady máme nejvyšší ceny, některé, teda potraviny některé jenom, ale nesouhlasím s tím, že naši politici jsou nejvíce placení z celé Evropské unie. Vím o tom, že politici v Německu mají oproti našim politikům mnohem vyšší odměny za tu politickou práci než my. Vím o tom, že belgičtí a nizozemští politici mají také mnohem vyšší odměny za politickou funkci, než máme my, takže tomu bych věřil, teda tomu bych, s tím bych s panem Svatošem nesouhlasil. Ale jinak je to pravda, máme jedny z nejnižších platů v Evropě a jedny z nejvyšších cen. A přitom všem máme jedny z nejvyšších, pokud ne vůbec nejvyšší, ty úspory v Evropské unii. A to právě pana Stanjuru a tuhle tu skvadru nejvíc štve a proto nám ty úspory jako národu chce ukrást, pokud se necháme. A my se necháme. Tak další. Dobrý den, pane kapole, vážím si vaší práce, ale obávám se, že náš společný nepřítel je o dva tahy před tím, kam dohlédnete, stejně jako v listopadu 89. Jediný nepřítel, který ovládá všechny vámi jmenované zráce, je bankovní systém. S tímto je zapotřebí bojovat. Přeji hezký večer s úctou Jiří z Plzně. Máte pravdu, já jsem tam zapomněl bankovní sektor vzpomenout. Ano, máte naprostou pravdu, protože banky, a my nemáme ani jednu českou banku s výjimkou FIO banky, ta má české vlastníky, pak prý ještě jedna menší, tak my tady máme taky jedny z nejvyšších bankovních poplatků v celé Evropské unii a jedny z nejvyšších bankovních poplatků na celém světě. Máte pravdu, děkuji za upozornění. Banky a bankéři, to jsou právě tak 13 největších bankerských rodin, které drží 98% světového majetku. A ty nám tady dirigují. Vemte si, že každý týden se v London City schází Rothschildové a podobný a stanovují tam oni od stolu ceny zlata, světové ceny zlata. Každý týden se to děje. Ano, máte pravdu. Jedni politici jsou jenom nástrojem. Strůjci toho zla, ta žába na prameni, tak to jsou bankéři. Především bankéři, kteří tvoří ten nový světový řád. Já nevěřím tomu, že tam jsou nějaký mimozemštění. Ne, to jsou bankéři. Všech za vším jsou bankéři. Děkuji, já jsem je zapomněl zmínit. Tak, jdeme dál. Dobrý večer, pane kapale. Co říkáte to, že Vrábel vede nové hnutí? Volá po volební koalici vlastenců v čele s SPD a KSČM Tomáš Vysočiny. Víte, já vám řeknu asi jednu věc. Víte, kolik vzniklo za posledních 10 let politických takzvaných vlasteneckých hnutí? Já jsem se to někde dočetl, bylo jich přes 200. A po většině z nich neštěkne ani pes. SPD nepůjde, a můžete se na to zeptat zejta Tomia, ale on to tady říká opakovaně, nepůjde do spojenectví s marginální stranou, která má
nulový volební potenciál. Proč by se s ním spojoval? Proč by to dělal? Aby se dostali jejich představitelé na volené místo? Takže pan Vrábel potom může volat, jak chce, ale já se obávám, že tady neuspěje, nehledě na to, že pan Vrábel s tím spolkem nebo s tím hnutím vůbec neuspěje. Podívejme se na pana Reichla, který do toho vložil ohromné finance, je velice pracovitý, objíždí republiku, ale jestli to je pravda, ty můžu věřit těm volebním preferencím, tak má preference 1,5, 1,3%. Obávám se, že to dopadne jako s panem Volným a Volným blokem paní, jak ona se jmenovala, taková ta silná Wolfové. Když pan Volný před volbama tvrdil, že mají 21% preferencí, a já jsem tady v rádiu tvrdil, že nedosáhnou ani na 1,5, aby dostali příspěvek, a taky na ně nedosáhli, měli 1,3. A viděl jsem videa, když pan Reichl uváděl na svém Facebooku, že má vždycky plný sál, tak jsem viděl videa nebo fotky, jak tam nějaký novináři s ním jezdili a opravdu tam plný sály nemá. Někde možná jo, ale já jsem viděl fotky asi ze třech setkání, kde tam bylo pár lidí. Takže víte, každý má před volbami velké oči. Ale mezi námi řečeno, když už by něco, tak pan Reichl má mnohem větší potenciál nežli pan Vrábel. Pan Vrábel je snílek, odvážný, ale nemá šanci. Tak vemu poslední. Dobrý den, pane Kapale. Těch průměrných 6 tisíc, o které po novém roce přijdeme, jste spočítal na rodinu nebo na osobu. Děkuji za pěkný pořad, vaše pravidelná posluchačka a přispívatelka Lucie. Paní Lucinko, to je na rodinu. Na rodinu to je, když je tam příjem manžela zhruba 30 tisíc a manželka má 20 tisíc, mají dvě děti, platí hypotéku, tak tato rodina podle toho balíčku, podle toho propočtu ekonomů, kteří to propočítávali, přijde na těch, díky tomu balíčku, 6 tisíc korun. Ti méně příjmoví, kteří mají příjem okolo 20 tisíc a manželka okolo 15 tisíc, tak ti přijdou o, myslím, že 3,5 tisíce korun měsíčně. Takže to jsou takové ty dva průměry, ale to je pro rodinu, ne pro jednotlivce. Samozřejmě, když je někdo sám, no tak samozřejmě přijde ten jediný člověk o ty peníze taky, protože to bude muset zaplatit, pokud má nějaký ty nemovitosti a tak dále. Dobrý večer, ta smlouva VHO se připravuje už rok a půl, SPD o tom dodnes nemá šajn, to je jak z nějakého špatného filmu. Zdravím, Petr S. Já se na to zeptám, ale je fakt, pane Petře, že ta VHO jde jaksi mimo hlavní zájem SPD, to je pravda. Ale Jiří Kobza říkal, že ve sněmovně se to neprojednávalo. A já se opravdu domnívám, že to, že když ta vláda to neodmítne, takže s tím bude souhlasit, takže to bude platit, tak to se mi opravdu zdá proti normální legislativě. To se mi nezdá. Možná to je, protože oni si můžou dovolit všecko. Tak vážení přátelé, já jsem přetáhl, omlouvám se. Takže dnešní pořad končí a zítra od 20. hodiny tady přivítám Tomia Okamuru a samozřejmě se ho na tu smlouvu o VHO budu ptát. Ode mne je to všechno, já se s vámi loučím a přeji dobrou noc.